Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlára, vítejte u další epizody ze hry. No, Minecraft, ale máme tady mapy od odběratelů, máme tady zase naší timelapsovku a... Musím mohl počítat, či důležité zprovozní modrý panel. Dobře, proč jsme tady? Mám tady toho hodně. Tady je ta vesnička. Já už nevím, co jsme dělali totiž, takže... Tohle už jsme měli. Tohle jsme měli. A pak tady jsou souřadnice. To taky nic. Tady po nějakou židlí někde. Něco pod židlí. Jo, to bylo s tou sekerou, že jo? Já si od ní musím koupit sekeru. Ta tady někde byla. Tady, tolik sugaru. To se mi nechce čekat. Ale jako vážně vůbec. Nechce se mi čekat. Nebudu čekat asi. Protože mám jeden sugar, že jo? Sugar cane respektive. A ten je tady, že jo? To jako, jo, už tady jich je zase víc trochu, ale strašně dlouho bych to dělal. Já se přiznám, že se mi to nechce dělat tak dlouho. Takže ano, už zase, ale doopravdy dělám to spíš z toho důvodu, aby se dostalo na ostatní taky, protože tohle bych mohl tady kutit hrozně dlouho a na nikoho by se třeba už pak nedostalo a to já doopravdy nechci. To se mi vážně nechce. Tak, který to byl tenhle? Já ti to dám a dostanu Diamond Exku. A pod nějakou židlí, tuším, tady, tak má být vstup. A koukám, že je. Hele, máme ho tady. Učitel, 20 vlny. Povedlo se tě nahlídnout do budoucnosti. Povídej, co jsi viděl. Ty, viděl jsem si jen zkázu na... Na řešení našich problémů v budoucnu určitě nepřijdeme. Pak se tady musíš vrátit zpět do roku 1880 s ničím mimozemskou technologií, díky které bylo umožněno počasí ovládat. Také kniha se zápisky musí být zničena. Já nastavím stroj času. Jo, bezpečnější bude, když nepoužiješ stroj času v laboratoři, ale můj mobilní je posledně menší v lese. Aha. Jdete najít mimozemskou technologii, zničí a následně zničí zápisky v knihovně. Hodně štěstí. V lese. Počkat. OK, ahoj. Momentálně je ukryt v lese. Druhý let časem. Teď mi jde teda o jídlo. Co tady? Tady jsem vážně zvědav, co máme dělat. Mám najít teďkonc tu mimozemskou technologii, pokud chápu dobře. Jsem zvědav teda, kde bude. Hele. Vesnice. Vítejte ve vesnici The Four. Ahoj. Tak, tady nic. Mimozemskou technologii a zničit zápisky v knihovně. Nejdřív to tady proběhnu celý. Vypadá to, že tady doopravdy nic není. Takže půjdeme tady do knihovny. Tohle je ta mimozemská technologie. Koš na papír. Hele. Ovládání počasí. Kódovaný text. Pěkný. Mám ty zápisky a... Mám zničit knihovnu. Což taky udělám. Protože mám zničit všechny zápisky, že jo? Teď je otázka, jestli myslel úplně všechny, nebo jestli myslel jenom tu truhlu.
teď si nejsem úplně jistý, ale uvidíme, když tak nebudu využívat ty knížky, že jo. Protože zničený to bude už dost. A to možná ještě víc než dost. Tak, ok. Ničením jdem, to už jsme se o tom přesvědčili. Navíc chci splnit, že jo, úkoly, který jsem dostal, takže to zničím podstatně úplně komplet. Je to teda docela fuška, ale myslím, že je to správně. A pokud ne, tak doopravdy netuším. To je jedno, prostě budu ničit zápisky. Tam byl ten kódovaný text a ten byl... Prší. A ten byl velmi zajímavý. Hele, moment. Aha. Tak. Tady je úplně všechno, to je koš na papír, teda nepotřebuju. Tady máme ovládání počasí. Takový další věci. Někdo umírá? Umřel. Hele, moment. Item hopper. Úkol, znít zápisky. Aha, pokud jsem i mimozemskou technologii, vrát se ke stroji času, následně do přítomnosti. Mhm. Ještě musím najít teda mimozemskou technologii. To už je jediná věc, co mě chybí. A ty zápisky, které jsem dal do Ender Chestky, tak jsem měl hodit do toho hopru. No. Tak. Hele, clear weather, super. To je bezva... Ahoj. Teď musím najít tu technologii. A zničit ji. A vezmu to něčím. Asi trochu normálnějším. Tohleto proklesění skrz tyhle ty bláznoviny. Je otázka, jestli to mám... No musím někdy najít ještě tu mimozemskou věc. Hele. Důl uzavřen. Info. Kvůle může zničit tyto mříže. Jo. Dobře. Mám takový pocit, že... Jo, musím sem. O. Jsem něco pustil. Pěkný. Návod destrukce. A tady je button. Takže vezmu něco blbýho, třeba tohle. A button, tak. V případě, že by jádro tohoto mimozemského tělesa nebylo stabilní, použijte tlačítko v krabici na spuštění destrukčního systému. Tlačítko stačí přiložit na kovový blok a zmáčknout po spuštění třeba. Utíkat daleko. Destrukce je lokální. Dobrý, pro jistotu jsem trošku víc útek. Aha. Tak zničili jsme mimozemské těleso, máme z toho nějaký prismarin krystaly. A teďkon už nám nezbývá... O, zvuk zasypající se zmeny. Ty, prý řízená destrukce. Radši odsud vypadnu. Úko, znič si splnil. Vrať se zpět do současnosti. No jo, já jsem v současnosti. Přístup odepřen. Je, to je dobrý. Hele, páčka. Ty, jak jsem zachránil naše budoucnost? Jak jsi se sem dostal? Co tu k sekru děláš? A o čem to mluvíš? Aha, ono mě neví, že jo. Vždyť jsi svál, že ať použiju váš mobilní stroj času zbraně ovládání počasí mimozemskou technologii zničil a zápisky taky. Ten vůbec neví, počasí jsme nikdy neovládali, takže fakt nevím, co mi tu říkáš. Ty mi tak napadá, že si to vlastně pamatovat nemůžete, jako se to vlastně ani nestalo. Nevěřím ti, prostě si sem jen vloupal a hrál se strojem času, tohle tolerovat nebudu, zajistím, aby si sem už nikdy nedostal. Slyšíš ten zvuk? To je alarm, užij si své poslední vteřiny svobody. Oh, ne. Vězení už na tebe čeká. Jsem ve vězení. Asi. Věznice Hopeless.
Ředitel, vítej v našem skromném vězení. Následují dny, že je peklo. Vězení bylo postaveno v podzemí a s nejlepším zabezpečením z jiného důvodu, aby se vězni už nikdy nedostali ven. Rekordmanem přežití se stal vězen z celý 0,7 do 5 týdnů. Uvidíme, jak dlouho přežiješ ty. Ne! Přežiješ ty, přidělená tě bude cela po něm, odveďte ho. Výborně, tahle mapa je boží, úplně boží. Počkat, co to je souřadnice? Pro kapitolu 4 a 5, čti opět jen pokud se spawneš na nějakým divným místě. Jo. Takže nic. Záchod je klasika. Spawn point. Dostaň se pomocí logického uvažování a pečlivého hledání z věznice Hopeless. Dobře, máme nějaký jídlo. To je základ. Budem po cestě papat. Bychom úplně neumřeli hlady. Lezu nahoru, nevím proč. Přijde mi to jako správně. Ale truhla. Gold nugget? To je něčí zub, ne? Nacházíme zlaté zuby. Tady je prd. Ale je tady otevřeno. Oh. To je pěkný. Tohle je fakt pěkný. Tohle se mně hrozně moc líbí. Můžu tudy spadnout dolů, ale... jako... nemusím. Tak, co to tady máme? Nic. Jako tady jsou samozřejmě truhly. Ale... Tady jsem začal já. Můžeme se podívat ještě níž o kousek. Co se můžu najíst? Gold nugget. Já budu muset udělat cihličku nebo něco. To je jenom takovej, taková dedukce, protože jinak ten gold nugget, nevím moc, něco jiného by tady byl. Ale kdo ví, třeba na něco bude. Chleba, no bezvadný. Tak tady nic, pomocí logického uvažování se mám odsud dostat. Tamhle je díra dolů. Dobrá, takže my jsme tohleto tak nějak vybrali s tím, že už máme jídlo, takže nemusíme tolik spěchat. A my se ještě vrátíme, protože tady je sice otevřeno, a teda tady, ale to neznamená, že to nemůžu celý prozkoumat. Že jo, takže já půjdu ještě tady dolů. Squid, chudák. Ještě můžu sem a mě zajímá, jestli tady bude, hele, vidíte, je tady nugget. Přesně kvůli tomu jsem se vrátil. A mám ještě ink sack pro jistotu. Kdyby náhodou bych potřeboval, tak mám ink sack. Rotten flesh samozřejmě jíst moc nebudu. A víte proč? Z jednoduchého prostého důvodu je to hnusný. Tady bych mohl eventuálně skočit do té vody. To bych nemusel zbytečně to. Tak, dobrý. A tady byla ta. Ten výlez. Nejspíš teda výlez ven. Hele, klíč od cely 08. Info a pravidla. S kovalami můžeš ničím říže. Avšak pamatuj, že s kovalami smíš ničím říže pouze u cel 1 a 4. Případně jiné, které nejsou spjaté s nějakou celou, ve zkratce u cel... 2, 3, 5, 6, 7, 8, nesmíš použít, zároveň smí být využít pouze na ničím kových mříží, ničeho jiného. Je to úplně bezvadný, úplně super, hrozně se mi to líbí, je to napsaný srozumitelně. Tak, můžu 1 a 4 celu, takže se tam jdeme hned podívat, tam to zničím. Už zase mám kovolam. Cela 8, tady ne, musím o jednu vejš. Cela 4. Tak, 1, 2, můžu projít. Hele, neviditelnost. Recept. Zlatá mrkev, fermentované pavoučí oko, awkward elixír. Recept. Nejprve vhodíme do awkwardu zlatou mrkev a následně přidáme oko. Podáváme chlazené. Jasně, takže... nejdřív se hodí tohle, tam musí být ta mrkev.
Což znamená, že tady někde musí být ještě mrkvoň. Což by mělo být tady, že jo? Je to celá jedna a celou jedničku můžeme ničit. Takže se tam jdeme podívat. Crafty. Fermented spider eye carrot a zápisky vězně. Klíč od cely 8. Vždy bylo mým snem nabít 8 zlatých nugetek a udělat si zlatou mrkev. Bohužel jsou nugety rozjeti po celém bloku, v celách a mimo ně. A dosud je těžko získám. A počka, crafting. Super. Takže vezmeme mrkvičku. A okolo máme golden carrot. Super, takže my si můžeme úplně v pohodě teď vycraftit neviditelnost. Tak, nejdřív mrkev. Jo, tohle jede, protože máme tady recept. Takže mrkev, pak oko. Vidíte? Do okra, do zlatou mrkev a potom oko. Takže počkáme. Teď už nás nemá moc co překvapit. Tady je klíč od cely. Ten se mně moc líbí. Takže já udělám ještě tohle. Ten fermented spider eye si dám sem a tady mám klíč. Už. A potion of night vision a ty dáme fermented spider eye. Musím říct, je boží, že tam je návod, protože tohle já třeba neznám. Protože nikdy jsem toho tolik fakt jako nekraftil. Obzvláštné poušny. Hele, Rotten Flash mi přidal všechno a nemám hladík. Night vision. Invisibility. Mám neviditelnost. Super, takže klíč od cely 8. Tady nic není, tady je páč. Oh. Koho slyším? Další páčka. Oh. Přístupová páčka. Konec se mi podařilo poté skopírovat páčku, která pasuje na zelenou kostku v bílé chodbě a odemyká křížové dveře bez exilu. Je mi tu ale stejně k ničemu. Dobře. Zelená kostka v bílé chodbě. Zelená kostka v bílé chodbě. Bílá chodba, jo. To bude tamhle. Protože nikde jinde jsem to neviděl. I zase na druhou stranu. Tady jsem to taky neviděl. Počkat, nebyla tady? Ne, tady je taky sice, ale jiná. Tak, zelený blok v bílé chodbě. Teď jsem si to prošel krásně naspátek. Pokud to nebude tady, tak budu muset hledat nejspíš jinde. Tak tady nic. Takže tady to není. Potion of invisibility. Teď mám neviditelnost. Je otázka, jestli to mám použít už teď, nebo až najdu tu zelenou věc, teda tu bílou věc s tou zelenou, což bych nějak eventuálně i mohl. Proším. Tady nic, tady brewing stand, tamhle není nic. Tady je ta cela dva, která je otevřena. Hele, tady. Tady něco je. Ale tam já se nedostanu. To je ten můj. Aha. Tamhle je nějaký barák. Já nevím, jestli můžu. Já to zkusím, jo. Omlouvám se, když tak tohle je jediná bílá chodba, která tu je. Hele, to je ona. Oh, super. Počkat, teď si musím dát neviditelnost. Spawn point. Oh, to je hustý. Už chápu, proč tu neviditelnost. Boží, boží. Říkám to na rovinu, tohle je prostě boží. To je boží. To je pecka. Kapitola, na útěku.
Tak, právě se nachází vidět, co budovy, která zprovede jako věznice veškaná s budovou má celkem 6 pater, aby si mohl dokončit úspěšný úkol, musíš najít všechny potřebné klíče. Samotný úkol je zničit osobě veškerá data, abys nebyl v databázi a hledaný. Najdi způsob, jak se očistit a vymazat si trestný rejstřík. Slepičí mléko extra dry, pro líné běžce a bebečka. Co máme tady? Tady nic není. Co tady? Hele, reflex. Co to je? Březen, 100% cenzura, cože? Tohle já tady nebudu chtít určitě. Slyším ale kostíky. Tady tudy pak budu padat. První patro. Uschlý kaktus. To vezmu. Králíček. Pochybuju, že to bude králíček. Je to fakt králíček. Tady máme truhlu, klíč od WC, čtvrté patro. To je dobrý. Oh, promiň. Nejedlé jídlo ládě rušky. Ach jo. Tak tohle to mi nepotřebujeme, ani ten uslej kaktus, ten si jde klidně do čudu, i tohle. Tam taky nic není. Oh je, yeah, moment. Červený klíč, hele, takže byl tam, takže já se budu dívat, jestli tam někde něco není. Úplně taková náhoda? Tam se nedostanu nejspíš. Tohle nevím, kolikátý je patro. Tohle je druhý, tam klíč nemám, tady je třetí patro. Tak. Kniha o ničem. Geographic, což je do prčic. National Geographic, jak mrovně snědl kance, začátek příběhu, konec příběhu, ten příběh si nestal, protože mrovně snědl nesnědl kance, ale slona. Bylo, nebylo, nic. Dobře, já to zase vrátím, to samý ještě ty zápisky, reflex, přístupovou páčku si možná nechám ještě. Jaké to je být chudý? Na hovno. To je fakt dobrý, láděvá kuchařka. Měla ládě hrušky a nemcesta jídla tam a zase zpátky. Vzhledem k tomu, že tam nic moc nebylo, tak si to asi nepřečtem. Hele, klíč od přepážky, druhý patro. A tady už nic. Ne, tady už nic není. Takže teď jsme ve třetím patře. Tady máme patro čtvrté. WC ženy. Já tady mám, že jo, klíče od WC. Toaleťá. Rozbité CD Justina Bieber, nepoužitý tam, ty vole, fuj. OK. Kus toaleťáku, Maxim speciál, pavučina ze stropu. Ale truhla. Druhý bezpečnostní klíč, šesté patro. Ale tady by měl být. A musím říct, ten button byl strašně špatně vidět. O, kalhoty. Hele, věci ty na mě. Tady asi, ne, tam nic. Čestka, v téhle čestce nebylo vůbec nic. Tadle ta mapa mě neskutečně baví. Tohle je bez... Zde vložte červený klíč. Červený klíč. Máme červený klíč. Díky kterému se nám tohle všechno otevřelo a... Přiznám se, že... Nevím proč, ale měl jsem to tam vložit, takže to tam prostě je. Tohle je šesté patro a tady je exit. Tady máme druhý bezpečnostní klíč, takže ty musím druhý patro. Takže pět, ne. O kousek. Tak, tady je druhé patro. A tady máme klíč od přepážek. To je tady. Tak super. Hele. První bezpečnostní klíč, tady je druhý. Takový kompy tam. Dům 1. Výborný. Mně se to hrozně líbí. Máme tady bezpečnostní klíče. S tím, že tady máme toho Maxima, na který jsem se ještě... Napsáno divným písmem, pravděpodobně latinská azbuka. Nějaké stránky a obrázky jsou slepeny dohromady. Fuj. Tak to je ultra hnus ovšem. Tak, já se přiznám, že nevím, kam mám tohleto vůbec dát, jako. Takže...
budu asi... No počkej, já půjdu do té knihovny ještě. Já nevím totiž, který patro to bylo tady a podívám se, jestli mi to tady někde nepíšou, protože tady ne, nevidím to. Kniha o ničem, National Geographic, přístupová páčka, ne, jak je to je být chudý a ládová kuchařka, takže já jsem to někde asi vystroužil, ne, nevystroužil, protože to máme tady. Veškerá data, abyste byl v databázi, najdi způsob, jak se si vymazat trestní rejstřík. Dobře, takže já půjdu úplně dolů. Tady je králíček. Tam ven nejspíš asi určitě ne, takže já musím nějak ty páčky tam správně poskládat jenom. Doufám, že to bude nějak v pohodě a se přiznám, že nevím, kam je mám dát, takže vidím třeba sem, nemůžu je dát sem. Tady to není. Nemusí to být tady o jednu níž? Někde? Ne, tady se jenom svítí. Tam nahoře něco se taky bude dít, samozřejmě. Ale... Vážně nevím, kam s tím? Jestli vůbec, jako, protože tady to není. Tady jsem vážně úplně bezradný. Tohle je škoda. Na druhou stranu je to bezpečnostní páčka, že jo, takže jako ukázat mi asi kde bych to měl dát, tak by bylo taky moc jednoduchý, ale... Tady je východ, ok, to je v pohodě. Jenom bych se rád dostal tam nahoru. Moment. Tady se nedostanu, že jo, teď. Tady se teď nedostanu. Tady jo. To budu muset dát někam sem, tu páčku. No jasně. OK, ale o to mi nejde. Já nevím, kam mám dát tu páčku. To je větší průšvih. Fakt nevím. Nevím, kam mám dát ty páčky. Takže udělám to asi následujícím způsobem. Já se asi podívám, kam. To je tady schválně zaplý. Jako návod k obsluze, to je pěkný, jenomže prostě jak jsem, kam jsem to měl jako dát, jako sem? Nebo sem? Aha. Máš chybičku. Tady je to pro každý jinde. Jo, vypadá to, že ano. Jo, to bylo tady. Tady jsou ty command bloky. Omlouvám se, že ti tam do toho takhle lezu. Ale takhle je to správně, že jo. Někde se něco otvírá, někde zavírá. Hele, fakt nevím. Našel jsem oboje, ale prostě nevím, co s tím. Návod k obsluze. Bezpečnostní slouží k jednému, to je likvidace veškerý zdejší, veškerý zdejší, k tomu byste data vymazali, musíte obdržet oba dva bezpečnostní klíče. Výborně, tam dole se mi spawnují paní diváci. Musíte držet
obě strany stroje vám bude umožněn kompletní vymazání. Aha, tak proč se mi to neotevřelo? Proč se to neotevřelo? V tom případě tady nevím, co se děje, ale nemá to být tady. Tady tohle bylo správně. Tohle. Něco, někde jsem nějak vynechal, nebo fakt nevím, ale takhle, jo, s tím, že tohle hodím třeba do rohu. Počkat, tak. Tady jsem něco neudělal správně. Aha, já už asi vím. Jsem úplně blbej, že jo. Já jsem tak blbej. Jsem tu, dobrý, to je moje blbost. Ježišmarja, já jsem takový hovado. Tam dole furt někdo chodí, ta... Musíte držet oba dva bezpečně, nebudem pouštět, tuto budou po vložení klíčů umožněno až potom. A teď. Všechna data byla úspěšně vymazána. Kovolem můžeš ničit kovové dveře. Já to byl králíček. Oh, zmizel. Tak a to je vše. Gratuluji ti k dohrání mapy. Doufám, že se ti líbila. Tímto ti děkuji za její natočení. Snad bude inspirací pro ostatní hráči, že jde to i bez parkouru a kvízu. Mapu vytvořil Libozido. Nyní si může hrát game mode a proletět se z Sijanky. Let směrem na sever, like a odběr, že nebudu, kanál nemám, a i kdybych měl, stejně bych se na to vyprdnul. Boží, nemám absolutně co říct, bylo to dokonalý, hrozně se mi to líbilo a tohle byla úžasná mapa, já strašně moc ti děkuju, prostě, to je prostě boží, tohle je úplně dokonalý, to je podle mě jedna z nejlepších map, co jsme tady kdy měli vůbec za celou dobu, co to hraju. Výborný, já jsem naprosto úplně unešený, všechno jsem měl správně, všechno fungovalo, pokud zrovna teda jako jsem ti neničil půlku baráku tady a no trošku jsem to tady kazil, ale byla tam jedna věc a to je, že mi neukázal souřadnice na ten kovolam předtím, ale to si myslím, že u takhle velký mapy je úplně triviální věc. Ne, jedle jídlo, to mě zabije, ne? Ne. Takže jako doopravdy bylo to úplně strašně úžasný a hrozně, hrozně moc ti děkuju. A já už tam nebudu ani dávat žádnou jinou mapu, protože tohleto si zaslouží prostě díl jenom pro sebe. Mě ti ještě jednou moc krát děkuju. A pokud i vy mi chcete poslat mapu, tak nezapomeňte. Určitě můžete, budu jedině rád soukromou zprávou na YouTube, kliknete na informace a poslat zprávu, tam mi dáte odkaz, kam jste uložili mapu. Víc už vám asi neporadím, protože to víc nejde. Můžete mě sledovat na Facebooku a na Instagramu, kde se toho děje občas docela i víc, než bych chtěl. No a to už bude doopravdy všechno. Takže se mějte moc hezky. Zdraví vás Fimlar a čau.